Ahoj, zdravím všechny sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u zářijového Goldberryku, pro který jsme vybrali box Skybox Metal Universe 2022-2023. Čeká nás 15 balíčků po 7 kartách a PMG nebo podpis plus nějaký raritní insert snad. Uvidíme, mělo by tam toho být více než v předchozích letech. Jinak co je Goldberryk, většina z vás ví, je to vlastně free group break pro naše Gold uživatele, který pořádáme každý měsíc, kdy vybereme nějaký box a rozdělíme týmy mezi Gold uživatele, tam samozřejmě nemáte jistotu, že ten tým získáte, to se losuje na webu náhodně, ale je to takový bonus a poděkování za to, že nás pravidelně měsíčně podporujete. Tak jdem na to. Rozbalování balíčku na kameru. Tak, Connor Hellebuyck, Nico Hischier a první karta je hnedka pěkná. Vítek Vaněček, Flash the Glove pro New Jersey Devils. A jich v parádním stavu, tady tyhle bývají dost náchylné. Stars, Patrick Kane, Elmer Söderblom, Rockies a Burns s Bradem Marchandem. Balíček číslo 2, Brock Besser, Gabriel Landeskog a první retro rookie Noah Cates pro Philadelphia, Jack Gensel Stars, Pavel Regenda rookies pro Anaheim, Zibanejad a Matt Duchene. John Carlson, Sergej Bobrovský a Owen Power pro Buffalo. Pěkný má Premium Prospects. Alex Ovečkin Stars, Kaiden Gille Rookie, Atkinson a Zuccarello. Morgan Rini, Kirby Deck a druhý prospekt je Dylan Sandberg pro Winnipeg. Jack Hughes Stars, Tejfix Valenský rookie, Jenner a Jesse Puljärvi. Jacob Markström, Filip Forsberg a třetí premium prospekt je Ken Johnson, dvě velmi dobrá jména. Stars, taky Columbus, Laine a Marco Rossi na ruky, Bowen Byram a Noah Dobson. Ty Stars a ruky se nebudu dělit. Necháme to takhle dohromady, pak vám to rozstřídíme podle týmu samozřejmě. Tak. Olivier Bjorkstad, Sean Dursey a druhá retro rookie je Jordan Spence pro Los Angeles Kings. Tarasenko Stars, Dylan Counter rookie pro Arizonu, Malkin a Max Domi. Tomáš Hertl, Cole Perfetti a třetí, hezky, třetí retro rookie je Juraj Slavkovský. Paráda pro Montreal, Draisaitl Stars, Jack McBain, Arizona Rookies, Quinn Hughes a John Tavares. Juraj Slavkovský, ten u nás asi ještě nebyl. No to tom retro, povedená trefa. Adam Fox, Chris Letang a máme tu All Starring a je to Claude Giroux pro Ottawa Senators. Claude Giroux, pěkný insert pro Ottawa. Stars, Tejs, Mark Kastelík jako ruky pro Ottawa, Riley a Stemkos. Víme, že to nebude ten raritní insert, co bychom v boxu měli mít, nebo že ten hit bude tak velký, že nám to vadí nebude. Jani Gord, Trojtery a tady máme Hardware, Devon Taves, Colorado.
hardware, tak to bude ten raritní insert, podle mě paráda. Gratulace Coloradu, nádherná karta. Hardware. Timo Meyerstars, Brandon Schneider, rookie, Nugent Hopkins a Carlson. Zach Werenski, David Krejčí, tady máme insert Cash. Jonas Peterson Stars, Ronnie Attard, John Gibson a Jonathan Quick. Pro Otavu druhý insert. Miro Heiskanen, Gabe Villardy, Nick Suzuki, Stars, Blankenburg a podpis. Máme podpis pro Calgary, Jacob Markström, to je příjemné. Nelimitované tyhle, Jacob Markström, podpis pro Calgary Flames, Mikko Rantanen a Niklas Bäckström. Tak, kolik mám zbývá balíčku ještě? Poslední čtyři balíčky. Martin Nečas, Carter Hart, pak máme tady Aspects, Matty Beniers pro Seattle, taky nováčkovský insert, jsou sice hodně divoké, ale je to Matty Beniers, rookie insert pro Seattle, Panarin Stars, Berggren, rookie Josh Norris a Seth Jones. Nick Schmaltz, Bunting a pro Arizonu Bottle Rockets Clayton Keller. Myslím, že se dostává na hodně týmu, což je super. Kopitar Stars, Spence, rookie Brock Nelson a Dylan Cousins. Poslední dva balíčky. Inors, Krug a Flash the Glove. Pavel Francouz, takže máme českou dvojici, Vítek Vaniček Francouz. Tomhle insertu Stars, Connor McDavid. Juraj Slavkovský, takže hodně dobrý balíček, ruky. Carey Price. A Taylor Toffoli. A zakončíme to teda posledním balíčkem. Čekám, že už tam nic extra nebude. A co, nás to ještě překvapí, Dylan Larkin, Clayton Keller a druhá karta Aspects. A Connor McDavid, no pěkně. McDavid, Benis, David Pastrňák na Stars, no a Kate Ruky, Marchessault a Anders Lee. No, neměli jsme žádný velký hit, ale myslím, že jako celkově Juraj Slavkovský, McDavid, Benis. Hardware insert, All-Starring, Cash, Jake Sanderson, Francouz Vaniček a podpis Markströma. A myslím, že slušný. Těžko říct, jestli by člověk byl spokojený z celého boxu, asi ano. My si dáme soutěž, tenhle break spadá ještě tady do zářijového měsíce, do zářijové soutěže o box Upper Synergy Hobby 2022-2023 a to můžete získat pouze za to, že budete odběratelem našeho kanálu, takže klikněte na odběr a že odpovíte na následující dotaz. Odpovídejte v komentářích pod videem, můžete vlastně až do 10. října odpovídat, pak se soutěž uzavře a dáme k vyhodnocení glosování a můžete odpovídat na více videí z toho měsíce z celého září. A vlastně na čím více videí odpovíte, jsou tam podobné dotazy, tím více hlasů získáte do závěrečného losování.
Tak to je ode mě vše, já se na vás budu těšit u dalšího videa, mějte se krásně, ahoj.